podle toho. Jo, to jsme schopni poskládat potom textový řetězec, jsme schopni poskládat čísla a tak dále, tak dále. Prostě musíme schopni přečíst byte. Jo? A jestli ten byte potom bude znamenat souvislosti s dalšíma bytama reální číslo, nebo 10 vteřin záznam zvuku, že tak ten mapu, a prostě musíme mít přečíst nějaký byte. Stejně tak máme tady nějaký výstup. Zase jakoby nějaký zařízení, který má informace tečou z toho počítače ven, čili zase tiskárna, obrazovka, počítačová síť a tak dále. Jo, čili zase, a tam zase naopak musíme být schopni nějaký byte napsat. Jo? Čili z pohledu toho programovacího jazyka je to celkem jedno. Jo? Prostě musíme umět tam jakoby napsat. Tak, pak tam máme paměť, vnitřní paměť toho počítače. Jo? Ta paměť je dočasná, slouží k uchovávání takových výsledků těch operací toho procesoru. Jo? Pochopitelně grafik adres a že má relativně malou kapacitu a tak dále. No, pochopitelně, podle toho, možná usmějete, že má kapacita, že jako máme gigabajty a tak dále, vaši předchůdci se usilovali, máme gigabajty, jo. Je to nutné si vztáhnout k řešeným problémům, takže na vašich direktům, už vašim direktům připadalo, že mají počítač 16 GB, tak to bylo hodně. Vy budete mít 16 GB za chvíli běžně k dispozici, bude vám to připadat hodně nebo málo podle toho, z jakého úhlu se na to díváte. Jo?